Milí přátelé, přečtu slova z listu Efeským z 5. kapitoly, kde na počátku kapitoly zní tato slova. Jako milované děti nasledujte Božího příkladu a žijte v lásce tak, jako Kristus miloval nás a sám sebe dal za nás jako dar a oběť, jejíž vůně je Bohu milá. Tato slova, která jsme přečetli, se dají vyjádřit dvěma slovy. Nasledovat nebo napodobňovat. To je něco, co je velice blízké a jsou v tom mistry děti. Dokáží napodobňovat svoje rodiče, snaží se nosit třeba jejich šaty nebo boty a kopírovat jejich činnost, jejich i slova a někdy i gesta. Také mladí lidé mají velmi často své ideály, svůj vzor. Obdivují zpěváky, obdivují různé modele a říkají si, chtěl bych být jako on. To je něco, co se mi velice líbí. Takový je vlastně úkol křesťana. Napodobňovat svého Pána a Spasitele. Čteme v Biblii, že jsme byli stvořeni na Boží obraz. Tady se nejedná o to, že máme podobnost tváře nebo postavy, ale jedná se o činnost, jedná se o identitu, o vztah k lidem, vztah k blížním, jedná se o způsob jednání, napodobňovat jednání Pána Ježíše Krista, který byl plný lásky a ochotný vždy přistoupit k pomoci. Přál bych vám, a já to osobně také praktikuji, večer pohlednout pohledem pokorným a kritickým na prožitý den a položit si otázku, nakolik v tomto dni jsem byl podobný Kristu, nakolik můžu se srovnávat s jeho činností, a nebo musím pokorně přiznat, že ne ve všem, ne ve celé činnosti jsem byl vlastně podobný Kristu. O to tě, Pane, prosíme, abychom mohli nasledovat tebe a být takovými, jaký ty jsi byl, aspoň se o to pokoušet a snažit. Amen.